Dávej to, co očekáváš. 5. Kdo je zde mezi vámi, kdo by dal kámen, když ho jeho dítě prosí o chléb, nebo hada, když ho prosí o rybu? Když vy, kteří jste špatní, přesto umíte svým dětem dát dobré dary, o kolik více dobrého dá váš Otec na nebesích těm, kteří jej prosí? 6. Cokoliv chcete, aby lidé činili vám, to čiňte i vy jim, a co nechcete, aby činili oni vám, to nečiňte také vy jim, neboť toto je zákon i proroci. Kapitola 27, od 5 až 6. Kristus objasňuje, opravuje a prohlubuje slovo. Poznejte, nežádejte od svých bližních to, co sami nejste ochotni dát. Očekáváte-li od svého bližního něco, co pro vás má udělat, položte si otázku, proč nečiníte tak sami. Kdo od svého bližního očekává například peníze a majetek, aby sám nemusel pracovat ve své pohodlnosti, nebo kdo od svého bližního očekává věrnost a sám není věrný, nebo kdo by chtěl být svým bližním akceptován a přijímán, sám však své bližní ani neakceptuje ani nepřijímá, ten je sobecký a chudý v duchu. Cokoliv požaduješ od svého bližního, to sám v srdci nevlastníš. Je nezákonité nutit své bližní ze stanoviska očekávání ke skutkům, výpovědím nebo způsobům chování, ke kterým by sami od sebe nebyli ochotni. Jestliže si poznal ve svých přáních vůči svému bližnímu své stanovisko očekávání, obrať se rychle a vykonej nejdříve ty sám, co požaduješ od svého bližního. Každé nucení je tlak, který vzbuzuje znovu nucení a protitlak. Takovým vyděračským chováním vůči svým bližním se na ně vážeš a činíš jak sebe, tak i toho, jenž se nechal vydírat, otrokem nízké povahy. Takové nátlakové metody jako očekávám od tebe a ty očekáváš ode mne, každý dá druhému to, co tento požaduje, vedou k vazbě. Co je svázáno, nemá místo v nebi. Oba, kteří jsou na sebe vázáni, se jednou navzájem zase potkají, buď v jemnohmotném životě nebo v dalších vteleních. Tato forma vazby neplatí na pracovišti. Jestliže ses v životě zařadil dobrovolně do nějaké pracovní oblasti a nadřízený ti dává úkoly, které máš v rámci své činnosti provést, souhlasil si s tím už svým vstupem do podniku. Zařadil ses dobrovolně do této pracovní oblasti a do pracovního týmu, abys vykonal, co ti bude uloženo. Když si tedy zvolíš pracoviště, pak máš také provádět, co se ti ukládá ve shodě s pracovní oblastí, kterou jsi sám vybral. Výpověď, cokoliv chcete, aby lidé činili vám, to čiňte i vy jim, neplatí tedy pro povolání nebo pracovní oblast, kterou jste si sami vybrali. Co nechcete, aby činili lidé vám, to nečiňte také vy jim, znamená, jestliže nechcete, aby se vám někdo smál a vysmíval nebo vás okradl a obelhal nebo aby vás připravil o všechen majetek nebo aby vás poručníkoval nebo zbavil vaší svobodné vůle nebo aby vás byl a nadával vám, tak toto také neučiňte svým bližním. Neboť co učiníte nejmenšímu z vašich bratří, učiníte mně a sami sobě. Co nechcete, aby dělali vám, také nespůsobujte žádnému ze svých bližních, neboť vše, co od vás vychází, se k vám zase vrátí. Proto zkoumejte své myšlenky a hlídejte svůj jazyk.